Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska je tady další video s Tomem. A na Facebooku jsem se vás ptala, že můžete pokládat nám otázky, které použijeme ve videu. No, hlavně jste se ptali tak nějak jako mě. No, má to tam, Lucka, to tam má fakt hodně. Co můžete kouknout, jak je to srovnání otázky pro Lucku a pro mě. A to ještě tahle je pro mě. A ještě tam ta jedna je pro ní, ale tu vám pak vysvětlím, tu se chci tomu pak vyjádřit já, ale je to otázka. Tak jo, tak já začnu otázku pro tebe. No, tak pokládej. Proč jsi Tom zrušil Instagram? Tak Instagram jsem si nezrušil, pokud jste se mě předtím přidali, tak jsem tam měl předtím jsem tam měl 3 Tomas s nulou místo O, ale jelikož se mi to nějak nelíbilo, tak jsem si to změnil a místo ty trojky, tak tam mám Bčko. Tak jestli vám to předtím se nenašlo a teď, tak asi takhle nějak. Prostě jsem se nezrušil, stále tam jsem a nějaký fotečky jako tam dám. Jako B Tomas, no. S nulou. Tak, otázku pro Lucku, tak jaký jména pro děti se ti s Tomem líbí? Mně se líbí pro kluka Ondra, líbí se ti to. No tak. Jsem se o tom bavili, že se mi to líbí. A pro holčičku se mi líbí Adélka. No, to je pěkný jméno. Tak, co máte v plánu na velké prázdniny? Na velké prázdniny, tak to ještě nevíme, protože si třeba Lucka najde práci, tak nevíme, jak to bude vypadat, ale když to bude možný, tak budeme je trávit spolu. Tam chodí ven a různý aktivity spolu. Mm-hmm. Tak, jak dlouho už jste s Tomem? A jak jste se seznámili? Takže jsme spolu dneska přesně 5 měsíců. Dneska jsme spolu přesně 5 měsíců a seznámili jsme se už někde v autoškole, akorát to jsme se spolu ještě nějak jako nebavili. To jsme se seznámili zatím jenom od vidění a vlastně jsme se poznali až na prvních závěrečkách, což bylo někdy v září. No, v září to bylo 14. asi. 14. září asi, no. Ale seděli jsme vedle sebe pěkně. A neopisovali jsme. Ne, vůbec. Nesměli, protože tam byl jeden hodný pán, jménem pán, příjmení pán Potančok, a ten pěkně, když jsme si radili, tak přišel a zaklepal nám ze žíly a bylo to hrozně příjemné. A musím teda říct do videa, Lucinka má dneska narozeniny, už je s ní velká holka, je jí 20 let, tak jí přejte jenom to nejlepší a ať jí to točení baví. Děkuji. Tome. Co to? Měla být na otázku, ona se tě jedna holka se tě ptala, jestli se ti na mě něco nelíbí, jak vzhledově, tak povahově. A byl tady aj koukej mluvit pravdu. A smála se o to, tak tahle otázka reagovala na opak ty. Tak mně se akorát třeba občas nelíbí, že chodíš pozdě, ale to jako není tak hrozný, ale bych nic neměnila. No a mě na to je, se mě líbí všechno, takže nelíbí ani nic, co by se mi na tobě nelíbilo. Nekecej. A tak občas něco jo, ale tak to jsou takový maličkosti vždycky, který občas vadí, ale si vždycky většinou no, řeknu. No tak s tím chozením pozdě, tak to většinou, občas. Většinou mi to vysvětlím, že prostě něco nelíbí a vyříkáme si to a hned je to v pořádku. Mm-hmm. Tak já tady mám další otázku. Jak byste se navzájem charakterizovali? No, tak to je asi otázka pro oba, ale tak můžeš no, začít. Tak já začnu tak, že hodnej, usměvavej, zábavnej. Můj? Můj? Nevím, prostě nejlepší. A tak. Bych Lucinku charakterizoval jako nejlepšího člověka na světě. Hrozně moc se směje. A je s něho prostě zábava, protože taková střeštěná, praštěná, prostě nejlepší. Jste se s něho dal zažít hrozná sranda. Hrozná sranda. No tak taky mám to říct. Prostě nikdy nevím, co Lucko zrovna vymyslí. Hodně já nevím. Kolik to měří? A tak naposledy jsem se měřil, myslím, že mám 177, asi, přibližně, jo, tak 177. Tak jak dlouho už spolu chodíte? 5 měsíců,
Líbí se ti, jak se líčím? Tak mně se líbí, jak se líčím. Ano, mně se to prostě líbí, je to takový, není to ani, že by se vůbec nelíčila, ale není to ani takový ty extrémy. Prostě mně se to líbí. Děkuji. Kdybyste se spolu rozešli, snad ne, umíte si bez toho druhého představit svůj život? Ne, rozhodně ne. Vůbec, moje. To je můj dílek, puslíku. A to můj. Co to? Jo, teď já žiju. Tam. Myslíš si, že o mě víš vše? Tak zatím si myslím, že skoro vím vše, ale myslím si, že se ještě časem něco najde, co ani nevím. Tak to se nedá, zase poznáváme se celý život. No, tak. Času dost? Tak. Luci, co tě na tom mluvíš tvé? Jak jsem říkala, jako já občas, že chodí po hře, jinak nic. Pak to mám... A že mě lehne. Tak to je občas takový to škádlen, nejenom takový to... Já mám občas škádlím. A tak mám ještě tady jednu otázku. Prvou. Uděláš video o svých oblíbených seriálech a filmech? Já jsem měla v plánu nějaký nakouskovaný spíš články než video, nebo já nevím, uvidím ještě, jak se mi bude chtít. Au, nějakou záděru. A teď si asi mám přečíst otázku pro sebe. Ačkej, ještě tady, jo. Jaký účes mě podle tebe nejvíc sluší? Když snad sluší všechno, no, když je vidím ráno, když se zbudí, tak ach, mám pěkný účes. Když se natěšil, jakkoliv si udělal, určitě mi se to líbí furt. Já se líbí. Teď budu 50 milionů otázek. No, tak teď to bude hrozně moc zajímavý, protože máte otázky jenom na ní, tak budu číst jenom já. No, tak tady máme, jaký je tvůj nejoblíbenější film? Mám ráda Shreka. Tak bude asi víc. Pak se mi líbí Líbánky. Na svatýho Valentína. Taky pěkný film. Já mám hrozně moc oblíbených filmů, to nejde jako jeden nejoblíbenější. To je jedna otázka, to mi bude muset vždycká pomoct, protože je to slovenský. A ještě jsem ho ani já sám nepochopil, takže... Co, že to máš? Čemu se ne... co máš jako radši, jak si oblečení nebo... Kosmetiku. Asi je to tak, protože po slovensky moc ty paní jsem nerozuměl. Paní? Paní slečna. Určitě kosmetika, oblečení, zase tak jako nechci chodit jako šupák, jo, ale jako že bych se úplně věnovala těm modernějším kouskům, co zrovna letějí, tak to fakt ne, spíš kosmetiku. Je? Co ti přináší nejvíce radosti? Ty? Jo. Ty mi přinášíš radost. A Peggy. To a čo ne? Kupeš si věci z Číňanů, nebo... Z Číňanů? Tak od Číňanů, protože tady je napsáno z Číňanů, ale tak od Číňanů, anebo v značkových obchodech. Já oblečení spíš teď už ve značkových. Dřív jsem nakupovala u Větnamců, teď už spíš tolik ne, teď už spíš nějak značkovější, ale pořád takový ty levý obchody. Jaká značka kosmetiky je tvá nejoblíbenější? Na obličeji mám nejradši Dermacol a pak i Essence je dobrý, New York Color, je toho hodně. Tak těch značek máš moc. Další otázka, tak jak dlouho jsi ochotná strávit v obchodě? Já tak podle toho, pro co jdu, jestli si chci fakt jako vybírat, tak jsem tam schopná strávit jako půl hodiny někdy. Jaký? Záleží na situaci, no. Další otázka, to je asi jasná. Co si nejraději kupuješ? Kosmetiku. Určitě. Nebo laky a nechty. To je další otázka. Většinu, co svých věcí si kupuješ záměrně, anebo si jich náhodou zbalil o chodě a nevím. Žádný Slovák z tebe asi nebude. No ze mě Slovák fakt nebude. Většinu svých věcí si skoupila záměrně, nebo
si jen náhodou jako viděla v obchodě a líbili se ti. No, většinou chodím po něčem záměrně, prostě když pro něco jdu, tak vím pro co. Ale jenom občas jako taky, co dělat. Když už něco vidím, třeba nějaký novinky, tak ty si třeba koupím. Ale jinak většinou chodím záměrně pro něco. Tak. Když něco třeba dojde. To mám asi všechny otázky a teď já se vyjádřím k té otázce, co jsem si napsal k sobě. Ale píšete jí to fakt často a už mě to ani mě nebaví furt jakoby od Lucky poslouchat na to stejný. A je to tady, je mi líto, má nejoblíbenější youtuberko, že lidem na tvých videích nelíbí zvuk. Vím, že s tím asi nejde moc udělat, i když, ale co takhle začít znovu natáčet na mobil. Videa, ve kterých bychom rádi slyšeli tvůj hlas, můžeme natáčet mobilem. A videa, ve kterých jde o obraz foťákem, co? Tak tomu se chci vyjádřit, prostě... Já taky. Lucka má kameru, natáčí to na foťák a prostě nejde s tím nic udělat, že by zvuk se dal vypnout, nebo prostě šum by se nedal vypnout, ale prostě nejde to s tím nějak udělat. Prostě já osobně si myslím, že na mobilu by to bylo ještě horší, protože tam by to ještě víc šumělo. Na mobilu je lepší zvuk, to je fakt, jako jo, to beru, ale prostě tady s tím je to pohodlnější, můžu to přibližovat, mám lepší obraz a ten zvuk si nemyslím, že je až tak strašný, že, by se to prostě, že byste mi vůbec nerozuměli. Já nevím, jestli máme jako rozdílný videa, ale já tomu rozumím úplně v pohodě. Rozumím si, co říkám, jako šumí to, ale není to nějak úplně otřesný, že by se to nedalo poslouchat. Teda dle mýho názoru. No a na mobil točit už nechci, protože je to nepraktický, protože jako ten mobil nestojí, že jo, tak musela jsem to vždycky strkat do nějakých, musela jsem to vždycky dlouho připravovat a navíc teďka mám to nějaký pošmůdný, že mi to nejde připojit k počítači, takže to by ani byl trošku problém, tak proto budu točit na tohle. Komu to vadí, tak se omlouvám, ale bohužel. Nejde to. A druhou otázku, kterou bych chtěl taky zmínit, furt se ptáte na to, jestli už Lucka našla práci a proč furt sedí doma a proč se nevěnuje, tak tomu bych si to taky vyjádřit. Lucka, dám se to zdá, jakoby, že si nehledá práci, že naschvál sedí doma, že prostě chce sedět doma. Ale to není pravda. Lucka furt hledá práci, snaží se, ale v České republice je prostě ten problém, že není tady v našem kraji, není práce, kterou by mohla Lucka dělat. Je to vždycky, že by buď musela být na ještě nějaký kurzy udělat, anebo by musela být ještě jiná pracovní doba, že by musela pracovat dlouho, což se jí moc pracovat nechce takhle dlouho. Je to neprakticky, protože bych taky se chtěla vidět s tomu, na ně neměla vůbec čas a to nechci. Takže se snažím najít nějakou práci, která prostě bude nějak jako... Aby to bylo pro oba, protože já studuju, Lucka by chodila by do práce a najednou bychom se nevydali vůbec. Tak právě proto, tak už bych poprosil, jestli byste byli na ní hodní a furt jí nepsali o tom, že nechce studovat, že nechce pracovat, že jestli jí to furt vadí a takové ty otázky, které ještě nejsou příjemné, ale prostě nedá se s tím nic dělat. To není práce a ani Lucka, ani vy s tím nic neuděláte. Zkuste si najít práci, v našem městě je 8 000 nezaměstnaných, jako zkuste si mezi nimi najít práci, když nemáte jako nějak moc, jako žádný zkušenosti ještě, že jo, když jsem po škole, tak trošku těžký, jo? A navíc jako přijdete na úřad, zeptá paní, jestli máte práci, a říká, že ne, že hledáte, a ona řekne, tak se vrátíte za 2 měsíce. A co s tím jako má potom Lucka dělat? Hledá práci, hledá, ale když prostě není žádná, tak prostě se nemůže najít práci. Není, no. Ale hledám, jako já se fakt snažím, ale prostě, když není žádná nabídka, tak není co ani hledat víceméně, a jako tady žádný. A jako to není, no. A s tím by nepomůžete, že ji budete furt psát, že je líná, kde si asi jediný, co pomůžete, tak už se bude z toho líto a nebude chtít točit videa, nebude mít do toho chuť. Když se připravíte, no. Tak jo, tohle bude asi teda celý video, tím to teda uzavřeme. A já se těším teda u dalšího videa, to bude se asi sama. A doufám, že vám tam video s Tomem, že mi to pomoct s otázkama.
A když se vám odloží, budeme mít se hezky a ahoj!